Technologicky nejnáročnější stavbou na území Chebu je právě teď výstavba lávky na Švédský vrch. Tato stavba je zajímavá tím, že je velmi dlouhá lávka pro pěší a cyklisty, dlouhá 400 metrů přes asi 40 kolejí velkého chebského nádraží. Tato lávka je výjimečná tím, že se používá metoda podélného výsunu, to znamená, že se betonuje u jedné opěry a když je beton stvrdlý předepnutý, tak se potom lanama vysouvá po určitých segmentech dlouhých asi 30 metrů směrem k druhé opěře. Technologicky se posunula do další kapitoly. Tak dnes nás čeká výstup prvního segmentu. Budeme tento segment postupně přesouvat vlastně až na druhou stranu kolejiště. Je to nějaký přibližně 400 metrů, o který tento segment doputuje na druhou stranu. Dnes bychom měli přesouvat tento první segment přibližně o jeho délku, což je nějakých 30 až 40 metrů. A měl by ten segment postupně putovat asi rychlostí 3 až 6 metrů za hodinu. Tady odsud z výrobny na Švédském vrchu se jednotlivé díly posouvají přes kolejiště. Jak je to ale se samotnou výrobou dílů? Tento první segment, který dneska vysouváme, tak je, ta doba se trošku protáhla o 2 týdny. Předpokládali jsme termín výstavby toho segmentu měsíc nejdéle. Tento segment děláme 5 týdnů, protože je vlastně první, má kotvící prvky toho výsuvného nosu, takže i nejsložitější. Ostatní segmenty by měly trvat maximálně 4 až 5 týdnů. Co zahájení další velice zajímavé fáze stavby znamená pro zástupce odboru investic? Pro mě je to v podstatě výsledek snažení celé té historie. Odbor investic vlastně tu původní lávku snášel, demontoval před 2 roky, tak projektovali jsme celou tu stavbu a v podstatě tohle je výsledek toho našeho snažení. Takže tohle je pro nás taková srdcová záležitost a myslím, že k něčemu takovému podobnému se už nedostaneme. Stavba je náročná a zabere ještě hodně času, ale po usazení konstrukcí a dokončení stavby budou na řadě další očekávání. Namontuje se osvětlení a dokončovací práce a pak už teda můžou přijít mažuletky, nůžky a můžou představitelé města uvést dílo do běžného provozu. Tak jako tento první díl budou teď pokračovat 14 kapitolami pracovníci na tom, aby lávka byla samozřejmě v termínu dokončena a k dispozici obyvatelům Chebu. Pro MVTV David Petřík.